Pište si. Je třeba celou korunovaci zajistit finančně. Měla by být teda vypsána speciální korunovační daň v navržené výši 100 000 zlatých. Z této částky se budou samozřejmě hradit všechny náklady, včetně cesty královského páru z Vídně do Prahy. Podle starodávného zvyku bude nutné věnovat králi a královně korunovační dar. My navrhujeme 10 000 zlatých pro krále a 5 000 zlatých pro královnu. Tyto peníze věnují podle starodávného zvyku samozřejmě stavové. Bude zapotřebí zřídit korunovační komisi, která bude zodpovědná za veškerou přípravu. Její vedení si dovolím vzít já. To znamená, je potřeba zřídit komisi pro korunovační řád a korunovační klenoty, připravit doprovodné akce podle tradice, mše, bály, plesy, divadla, vojenské přehlídky a lidové veselice pro zhruba 70 000 lidí. Počítáme s celkovými náklady ve výši zhruba 200 000 zlatých. Během korunovace bude potřeba zajistit také zdravotní otázky a bezpečnost. Nesmí ovšem dojít k navýšení cen potravin, ubytování a služeb, zejména pak i tročkařů. Sestavit uvítací ceremonie, promluvy, proslovy, říct, které budou německy, určit, které budou latinsky a které česky, stanovit oděvní standardy, toto si vezmu já například, slavnostní dekorace, opravy budov a slavnostní iluminace. Mimochodem bude nutno opravit a vymalovat hrad. Nedávno jsem tam totiž pobýval.